čau, já vás na nového videa a po dlouhé době to je zase video z bunkru. Ukážeme si vlastně, jak ten bunkr momentálně vypadá. Vím, že už vlastně video nebylo dost dlouho, nějak jsem prostě neměl moc náladu ani čas na to natáčet, hlavně se v bunkru nic nedělo, proč jsem na to neměl čas, ale to je nové video, takže si užijte, dejte odběr like a my jdeme na to. Takže momentálně tady vlastně děláme nějaké úpravy. Takže tady máme trochu vykopanou tu hlínu, protože jsem vlastně budeme dát takové dlaždice. Jinak tady okolo jsme už dali všude kamínky. Tady vlastně okolo našeho jezírka. Ale jinak teď jsou vlastně ty dny, kdy hodně prší. Jak můžete vidět vlastně na internetu, tak někde jsou i záplavy. Takže mám právě problém, že vlastně mě v bunkru tady trochu zatéká přes ty panty. Takže to mám takhle vlastně schované, když prší zrovna, ale už je to v řešení, aby jsme to vlastně nějak zadělali a nepršilo do toho bunkru. Takže momentálně tam máme ale sucho, protože jsem tady takové zadělané, hodně provizorně. Jsem tady prostě zadělal těma ručníkama, aby to neteklo. A my teď se pijeme do samotného bunkru. Mám tady nějaké kýbly. A ještě tady ten pytel kvůli tomu, kdyby se náhodou natekla voda, tak ať to zůstane jenom tady v té části a ať to neteče vlastně dál do bunkru. Takže tady v takhle tady vypadá můj bunkr. Jo, nevím ani vlastně, co jste jakoby v tom videu původně viděli. Já mám tu ty světla, že jo, klasické ventilátory, všechny jedou. Teď mám tady jenom ty věci naházené tady, protože právě ještě asi tak 3 dny zpátky jsem to tady vlastně umýval. Právě tady strašně teklo a byla tady vlastně všude pod zemí voda, takže jsem to právě vytíral. Ale teď mám ty kýble a tohle právě, aby ta voda, kdyby náhodou ta voda vytekla z těch kýblů, co se mi právě minule stalo, když byly ty velké deště, tak právě se roztekla úplně po celém tom bunkru vlastně. Takže ten pytel by tomu mohl zabránit, aby tak by ta voda zůstala jen v té části a netekla prostě dál. Ale jinak vlastně, co jste asi neviděli, tak tady mám vlastně tady tu jakoby blůzu, že jo, kterou jsem si koupil, normální originál. A tady mám právě ještě nějaké ty věci. Tohle asi musím zacenzurovat, protože to asi nemůžu úplně ukázat na YouTube, ale je to originál, vlastně železný kříž. Já tady mám ten granát ještě můj vlastně a takhle, tady mám jenom, Tady mám prostě jenom nějaké pár věcí, tohle jsem tady měl v létě proti komárům, tady mám vlastně teploměr, že jo, a já tady mám nějaké věci, tady mám právě ještě ten filtr vlastně, a tady tu mřížku, která tam bude patřit, to ještě nevím, kdy udělám, ale jinak vlastně takhle vypadá momentálně bunkr. Jinak tady další plány vlastně jsou prostě tady vlastně ten stůl, tady ještě máme navedenou tu vodu, že jo, kde vlastně pořád tady mám ještě tady v tom bordelu hrozený ten kohoutek, tady potom bude asi nějak takhle tady a prostě budu moct napustit vodu. A jinak teda nevím, jaké jsou změny, já fakt vlastně nevím, jakoby, co v tom posledním videu u bunkru bylo, takže nevím, co jste viděli. Nevím, jestli jste vůbec vlastně viděli tady tohle, ale mám pocit, že tady tohle se ukazoval, ale jsem stavil. Jistý si fakt nejsem. Jinak tady právě ale můžete vidět, jak mi vlastně sem ta voda zatéká. Nevím, jestli to tady uvidíte, ale to je prostě takové potečené vlastně pod tím. Právě vlastně tady jsou ty panty. Tak to vlastně zatéká jakoby okolo nich, právě protože tam vlastně jsme dávali ten tmel, ale protože se ten pokl jakoby zavírá a otvírá, tak prostě ten tmel to jakoby neutisní úplně, takže to sem právě trošičku jako teče, ale jinak to potom vyřešíme prostě nějakou jakoby takovou gumou prostě z vrchu, která ty panty zakryje a nebude sem pršet. Jinak, co se vlastně týče té aktivity na YouTube, videa ty hodně nebyly, protože na to nemám čas a hlavně tady vlastně na bunkru se jakoby pořádně ani nic nedělalo, prostě na to nemáme čas a ani upřímně náladu, ale určitě na bunkru postupem času dál budu, určitě chci dokončit a udělat tady nějaké pořádné věci, protože ještě není nějak vůbec jako vybaven,
sice jako interiér takhle máme, ale tyku všechno, ale prostě mám tady jakoby jenom ty poličky a jinak nic. Plánuji ještě nějaký stůl, samozřejmě potom ještě tady ty kamna budou a všechno prostě pořádně udělat. Ale teda ještě k té aktivitě na YouTube, jak jsem říkal, prostě jsem nenatáčel, nebylo na to chuť ani nálada vlastně, ani celkem prostě čas. Ale co vlastně, kde jsem aktivní, tak je YouTube na Patrick Moto, to natáčím vlastně videa o motorkách, takže pokud vás motorky zajímají, budu určitě rád, když navštívíte i ten můj druhý kanál. Ale jinak samozřejmě nebojte se, na Bunkristu budu dále natáčet, nebude to asi nějaká aktivní tvorba, ale když něco bude, určitě to rád natočím. Určitě jako mě furt baví, tady vojenství a takhle, takže nebojte se, videa stále budou. Ale my si tady ještě budeme prohlédnout tady ten bunkr pořádně. Takže přepnul jsem na širokouhlý záběr a vlastně vidíte, jak to tady jde pořádně vidět. Tady teda vlastně takhle vypadá ten bunkr, není to nic velkého, že jo, ale takhle ještě tady si projdeme pořádně vlastně a široko. Podívám se zase i ven, ať ten bunkr pořádně vidíte. Jo, prostě máme ho tady, stále tady je. Tady máme ještě vlastně stožárna vlajku, kvůli tým dešťům a tomu silnému větru, co byl vlastně včera večer, tak jsme tu vlajku radši sundali, protože s tím stožárem to fakt lomcuje, ale vlajku mám, možná vám ještě ukážu. Ale jinak teda, tady máme následně bunkr, střílnu a všechno prostě funguje, jak má. Takže tohle bude vlastně z tohle krátkého a informačního videa všechno. Na co se vám video líbilo, těšte se určitě na další vojenské videa a hlavně tady na stavbu mého bunkru. A zatím čau.